Ještě by mě zajímalo, jestli třeba máš ráda, ale nějaký takový jakoby běžnější věc jako. Vaření. Třeba, nebo zahradničení, nebo ráda žehlíš, nebo máš ráda děti, tak kamarád třeba občas hlídáš dítě, nebo víš takový ty jako... Děti nehlídám, zvířata taky nehlídám, ale kdyby mi je někdo dal na hlídání, tak je pohlídám, ale to... Kdybyste je potřebovali. Babysitting, jo? Pytel kostí, kdybyste potřebovali, klidně vám pohlídá děti. Jo, i zvířata. Zaspívám nějakou ukolébavku a tak. Ale vaření, no to taky není můj koníček, protože vaří Renda a vaří strašně dobře, takže já se mu do toho jako nemíchám. Protože... A umíš něco, ale jako když je hlad, nouze? No, tak tvarohový knedlíky s marunkama bych zvládla. Fakt? A to zase ale není tak jednoduchý teda. No, ty bych zvládla a ještě peču výborný cheesecake. Opravdu. Cheesecake se peče. Cheesecake se i peče. Můžeš dělat studený a i se peče. To jenom byla zkouška.